že šel leží. Jdeme hrát Siren Copa. Nebudu to zdržovat na to. Jo, až to jsem zapomněl. Dejte odběr. Je to jedno kliknutí a zabere to méně 3 sekundy. Au. Au, ne. Furt umírám. Asi, že jsem špatnej. Nejsem špatný, chlapíčka. Hop, hop, hop. Tupý. Nějaký týpek s trenkama. Oh no. On mě zabije. Ne, daj jenom. Pojď, jsem tady. Yes. Oh no. Zase jsem spadl. Co to je? Zase jsem... Hop, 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 hop. Je to family friendly. Odhalím se za sběratelů. Nebo... Buď za 1 milion, nebo za 1000. Tady to už odhalím. No, já jsem spadl zase. Nejde přesně, ale jde trochu. O, yes, yes. Tak. Hop, hop. Tak už to je dost blízko. Už houká jak policejní auto. Ne, já jsem spadl na poslední. Kde seš až? U druhýho. To jsi u druhýho. Já jsem teprve u toho. Co se rozpomněl. Hop. Yes. Hop, mám to. Hop. Hop. Yes. Co to tady přeskočil? Můžu si to nějak prorvat. Dobrý. Tak, to už... Oh, tady jsou... Projdu. Tak. To je. To je co dávají kravice. Já vím. A nejsou tak scary. Já jsem brouček. Zabil mě! Brouček za těma. Oh, já už si rád koupil skateboard. No pak, až budu mít víc. Už se domluvím to ani. Zobaču. Co se lutí? Já jsem umřel zase, ne! Na konci. Já jsem umřel. Jak chodí, chodí. Mě zabil zase! Kdo? Ten Siren Cop? Jde úplně krásně projít. Tady projdu.
Já to myslu. Yes. Co to je? Zaš. Yes. Oh, tady je ten samý kop, co? Strašně rychlej. Oh. Da. Jo, a nechytil. Proč chodíš furt jak holka? Totální. Tak si dej to klasický. Proč furt leze touhle stranou? Co se teď bude myslet, že půjdem tamtou. Ježiš! On furt leze tím stejnou stranou. On ví, kde jsem. Aha, tak já půjdu prostřed. A nebo. Kde to je? Já to musím ještě k tomu najít. Aha, tady to je, já nemůžu vylézt. Já vím, ano. Já jsem na lano. On skočil za mnou. On byl nahoře. Nad tím lanem. Taky jste to viděl. Já jo. Střelíte. Yes! On mě zase chytil. Co to je? A tam vyskočím, ale moje postava vyskočí prostě po druhý. Když jsem na tom laně. Já to tady projdu. Prosím. Já mě chytil zase. Nefunguje klávesnice. Víte, ještě. Tak, klávesnice. Už nefunguje klávesnice. Bude fungovat. Samozřejmě, že ne. Nefunguje. Minulý video s Forsakem nebylo nejvíc. Dobrý. Já bych rád šel. Nemůžem. Je to nechtělo. Nohoda. Já nemůžu. Jo, dobrý. Už můžu chodit. A to. Danger. Prej danger. Já nevím. Jaký... A jo, to... Že co? Já nevím. Tady je větrák. Co prostě? Já jsem si spadl. Já jsem to dal na první pokus. Pak se můžeš podívat na to video na YouTube. Pak se na to můžeš podívat. Že jsem to fakt dal na první pokus. Flint a pickaxe. Helma. Dej mě helmu. Mě to zakrylo moje vlasy. Jen to tady, to je. Ona má krumpáč? Kašlotku v pračce, ale... Nevím, helma. Nemůžu to nějak toto.
Tady je krumpáč. Co najít? Já prostě oh no. Aha. Tak to ne. Takže od začátku. Já jsem helmu. Dej mi helmu. Neklikat na kostky s křížkem. Tady jsou kostky s křížkem. Ty jsi to našel, ten východ. No, jo. Tady je sajenko. Jak tady může fakt někdo umírat? Našel jsem to. Já jsem venku. Já jsem u třetího chaseu. A on je rychlejší než já. Zdrhej. Ok. Tak je tam někde počkej chase. Prostě chase. Vlastně. On běží po mně, běží. Ne, nechoď za mnou, ne, nechoď. Já ho zdržel, postůl. Nechoď za mnou. Nechoď za mnou! Nepoď. Já vím, on za toho furt chodí. Ty to máš? Jak? Ty jsi tam vlez? Mě vždycky zabije. Jak jsi to udělal? Já vždycky umřu. V čem? V čem? No tak to bys absolutně pryč. Ale docela jsem na tom dobře. Asi ho zdržím o ten roh. Yeah. Pojď, nepoď sem. Ne, on mě dožene. Podbej se. Nechci žádný tornádo. Pojď, halo. More. Tak, on tady vyleze je nejlepší ho sekat o ty stoly. Tak, a tady rovnou takhle. Mám to. Tady. Jaká? Jaká security? Dej tuhle tu páčku. Okay. Aha, to jsme to otevřeli. On tady je, co? Ne? Není. Hej, tady je začátek. Tady je něco. Jo, tady. Tady je páčka. Jo, až teď běží. Když se to sebereš, tak běží. Aha. Já musím... Až když to sebereš. Ne, tak já tíkám. Aha, a odkaď běží. On tady běží. Chcípni. Ne, ty. Máš tu kardu furt, nebo musíš si brát znova?
Co je sranda? Hajzla. Co to uděláš, když jsem tady? Jo, on jsem taky viděl! Já jsem, že si tam nevejde. Kamarou jsem prošel těma dveřma. To stačí ty díře a otevřeš to. Tak. Tam se kýkarnu. Tak. Pryč. Zdraj! Uteď! Prasáku. No to dámal, to je spoluzavka. A jo, A to spoluzavkou mu utečeš. a spadneš do hovínek. Dohovam. Tohle je family friendly, jo? Jau? Co to je za laser? Jo. Když to, ale to může zabít i ostatní hráče. Čím? Může tam vlezeš. Takže po jednom. Já jsem noob. Tam nesmějí být dva hráči. Tam nesmějí být dva hráči. Tak počkej. Proč furt umírám? Prostě se nehýbej. Jak chceš? Já tam nevlez, ale. Tam můžou být dva hráči. A ten jeden nesmí do toho lejzit. Mám to. Co? A to... Pomoz. Já se furt umírám. Už mám to. Jde sama. Tady bleješ. No se směješ. Sama na tak, bez pravdy. Co máš pak dělat? Daru. Chcípni, vypal. Vypal. Co jsi udělal? Tomo, já vím cestu, ale tam je to dobíhá pidlo. Tak skákej, pak budeš rychlejší. Já vím. Už budu půjde, ale. Pomoc, já jsem na stole. Už bude na druhé straně. Já běžím. Já nevím. Já jsem mrtvej. Co můžu udělat? Co? Co noob? No, stejnuba. Jak běží. Hra to asi považuje za nooba. Skákej po Ale stole. nemůžu skákat. Skákej po stole! A ty už. Co? Nevím spolu a nemohl jsem skákat. Skákej po stole. Dělej, běž! Vypal! A furt umírám. Už jsem ale na tomhle pidle nebyl. Neřuj. Běž. Běž. No, tady. Tak. Hop. Rychle. Přes. Yes. Mám to. Já to mám. Tady bude někdy Siren Cop zatím. Já budu muset někoho tepnout. Kohokoliv. Asi. Mě to zabije. Aha. Mám čekat, nebo jít dál. Odpovídej. Nauč se odpovídat. Nevím. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0.
Tak jo, čau, já jdu. Počkej. Kope. Pojď. No pojď. Já zabil Siren Copa. Já zabil Siren Copa. Jo, zabil. Já jsem už spavnout vlak. O jo, vlak. Tady je fakt vlak. Jako jeden bez věří, ale. Tady na místě. Super, jeden. Máš? Já se připravím k východu. To jsme náhodou východu. Co to je? Já padám. To je na to, že tam chytíš toho Siren Copa. Ty musíš jít dál, aby po tobě šel. Jo. Pak zmačknout Ečko, abys to tam nastražil. Eat Peps, YouTube. Ne. Subscribe. Co to je za kolo, který se brutálně rychle točí? Já se točím jako brasa rychle. Co dělá ta skozovka? Mě odpálí někam nebo co? Já jdu. Krása. Já mám pocit, že už jsem tohle někde viděl. Ale to jsem nenatáčel. Co to je? Co to je za peklo? Ale ona tě to zabije, že jo? Co? Ty můžeš vyskočit, ale ona tě to zabije z toho vlaku. No můžeš. A vyskočil a chcípl jsem. Aha. Co to je? Jako, to nic není. Nic se nedá. Pojď se houpat. Aspoň. Jsi to dokončil? Jo, jsem to dokončil. Počkej, já tak chci, co tam je. Pojď se houpat. Jo. Já zčernal. A mě ujel zrovna vlak. A jo, ty se fakt můžeš houpat. Na cokoliv. Já mě... Já se nám zalenu. Hej. Aha. Už ten zlatý brak, kdyby měl krk. Aha. To tak přijde. Jo. Já jdu. Já padám. Ty padáš. Já jsem rozpad a tady je rozpadlý vlak prostě. A já jdu. Já jsem ve vodě. To je tvůj rozpadlý vlak. Tady někdo je. To jsem já. Pojď se houpat. A tady. Tady se pojď houpat. Pojď. Jo, nemusím. Jo, wow. Nesmíš držet Esko. Já se chci houpat, normálně. Takže já to budu ovládat, nic se nedvačkej. Dobrý. Co dělá tohle? Já si zahrát něco dalšího. Ale to až příště, protože dávají odběr, lajky, co chceš. A čau. A pozdrav mámu.